Je na měsíci v noci tma? Měsíc nemá na rozdíl od Země atmosféru. Chybí zde tedy prostředí, v němž by se sluneční paprsky rozptylovaly. Obloha je tu i ve dne neproniknutelně černá, večerní soumrak a ranní šírání jsou pro měsíčňany neznámým pojmem. Západ slunce, při němž se za zubatým měsíčním horizontem postupně schová celý oslňující sluneční kotouč, trvá oproti pozemským zvyklostem velice dlouho. Celou hodinu. Jakmile disk slunce zcela zmizí za obzorem, nastupuje téměř 15denní měsíční noc. Nad místem, kde slunce zapadlo, můžeme ještě několik hodin vidět perleťový přísvit korony, nejvyšší vrstvy sluneční atmosféry. Občas se nám poštěstí spatřit i rudé chocholy a mosty přízračných slunečních protuberancí. Pak by už konečně měla zavládnout všeobjímající, hustá, tušově černá tma. Nastane však skutečně? To závisí hodně na tom, kde se zrovna na měsíci nacházíme. Egyptské tmy se dočkáme jen na té polovině měsíce, odkud není vidět naše země. Modrobílá země je totiž příčinou toho, že přivrácená část měsíce je neustále osvětlena. Osvětlena velmi solidně. Dejme tomu, že je nám souzeno prožít měsíční noc zhruba v těch místech, kde před lety přistál Surveyor 6, čili v samém středu přivrácené strany měsíce. Slunce již zapadlo za obzor a země, nehybně visící v zenitu, je z poloviny osvětlena sluncem. Řekli bychom, že je v první čtvrti. Už teď svítí mnohokrát více než měsíc v úplňku. Jak noc plyne, zvětšuje se i podíl osvětlené části zemského kotouče na úkor části temné. Týden po západu slunce, čili v době měsíční půlnoci, se země zakulatí pěkně do úplňku. Teď už září jako 55 měsíčních úplňků. Pouliční osvětlení je tedy na měsíci zbytečným přepichem. Možná, že si řeknete, že to vše je jen pouhá spekulace. Kde máme jediný hmatatelný důkaz o tom, že Země mění měsíční noc v den? Kosmonauti přece byli na měsíci jen ve dne. Ovšem, co tu bylo řečeno, se můžete přesvědčit na vlastní oči a nemusíte přitom vůbec opustit matičku Zemi. Stačí si důkladně prohlédnout měsíc, když je jenom pár dní po novu. Jeví se nám tehdy jako uzoučký srpek s růžky namířenými směrem od slunce. Jsou-li dobré pozorovací podmínky, pak uvidíte nejen ty části měsíčního povrchu, na které dopadá přímé sluneční světlo, ale také celou přivrácenou polokouli měsíce i se siluetami měsíčních moří. Tomuto jevu se říká popelavý svit. O iluminaci neosvětlené části měsíčního kotouče se tu stará Země, která, sledovaná z měsíce, má jen několik dní po úplňku.